ty jsi pro mě jak Kinder vajíčko. Sladký zvenku s překvapením uvnitř. To je Je moc mladý a na mě nepřipravený. Nepřipravený. Co by si jako prvé robila, keď dostaneš odo mě kopačky? Toto jsme ještě nemali. Najzábavnejšia zoznamovacia show. V tomto případě mám já větší gulu jako ty. Sorry. Take me out. V sobotu o 20:35 na Jojke.